polovina základní části Fortuna Extraligy je za námi, jak bych si ji zhodnotil? Tak, máme 5 bodů, prohráli jsme se soupeřem na Vyprom, abychom asi měli jakoby v druhý půlce bodovat. Hodnotím ji tak rozporuplně, předvedená hra byla lepší, než jsou jakoby vyjádřený výsledky, to znamená, ve spoustě zápasů bude hrajem dobrý florbal, pak bohužel se nevodujem chyb, čítáme tomu, že teď už jsme takovýhle zápasy nehráli a uvidíme v druhé polovině, jestli z nich poučíme nebo nepoučíme a ty zápasy budeme úplně stejně prohrávat. A co teda očekáváš od té další půlky Fortuna Extraligy? Tak očekávám, že ty kluci získají další zkušenosti, které pak zúročí v tom, aby jsme tady tu soutěž udrželi. Letos nejde o to, aby ty kluci hráli playoff, ale aby se naučili tuto soutěž hrát, naučili si hrát v rychlosti. Pořád ještě potřebujeme ke spoustě řešených situací, jako tolik času, který nám prostě soupeř nedá.